Zdravím všechny, dnešní téma se bude týkat recenze knihy, která se jmenuje Co nesmíte vědět, autorem je Michal Morris. Tohle to, co tady vidíte, je druhý díl knihy, jsou tedy dva díly a vy si pak, když vás to zaujme a půjdete do knihkupectví si to koupit, tak se můžete podívat dle obsahu, který díl vás zajímá víc. Ono, pojďme si nejdřív trošku říct, co se vlastně děje, respektive jak se naše společnost staví k tomu, co slyší v médiích, jaký mají lidi přesvědčení, jak se to rozděluje. Ono v podstatě určitá část, jak v České republice té společnosti, tak i v zahraničí, má přesvědčení, že prostě ta demokracie, ve které žijeme tady na západě, v tom západním světě Evropa, Severní Amerika plus pár dalších zemí v Ázii, tak že to je jakýsi konec dějin a že to je vlastně to nejlepší, co můžeme mít. A další důležitá věc, tyhle ty lidi mají přesvědčení o tom, že tahle ta část světa, takzvaný ten západ, má právo poučovat a moralizovat ostatní země a říkat jim, jak mají žít, jakou mají mít demokracii, jaký mají mít systém vlády a tak dále a tak dále. To je jedna skupina lidí. Pak je druhá skupina lidí, která v podstatě naopak ten západ bere jakožto, že to je takovej už upadající světový blok a že ta budoucnost je v fázi možná částečně na středním východě, po případě některé země Latinské Ameriky, a že Čína a Rusko budou hrát v budoucnu a Indie ještě k tomu podstatně větší roli, a ať už to bude jakoliv, ten svět určitě bude jiný a měl by fungovat na nějaký vzájemný kooperaci a respektování vzájemných odlišností a i těch jiných kultur, jinému přístupu k vládnutí a tak dále a tak dále. Takže určitá skupina lidí prostě třeba na tuto knížku bude reagovat, že to pro ně bude doslova šok, a určitě, ať už patříte k jakýkoliv skupině, tak určitě je zajímavý, pakliže máte rádi nový výzvy myšlenkový, jako jiný paradigmata, prostě jak se na tu realitu koukat jinak, tak určitě, byť vás to může třeba šokovat, tak tuto knížku můžu doporučit. Pojďme se teda podívat ohledně toho prvního dílu, jak se to dělí. Vlastně první část se zabývá hospodářstvím a penězi. A začíná, pojďme si říct, některý témata, který vlastně v té knižce, v této části jsou. Začíná to velkou krizí, pak záchrannými balíčky, který vlastně po roce 2008 obdržely banky de facto od státu obrovskou pomoc. Co jsou to vlastně peníze, dějiny peněz, papírové peníze, co je to zlatý standard, definice inflace, hyperinflace, role zlata, bankovnictví, banky, centrální banky, Mezinárodní měnový fond, dějiny dolaru, federální rezerva, dolar jako hlavní světová měna, ohledně stříbra, manipulace s cenami stříbra, manipulace s cenami zlata, euro, kdo vnutil Evropě euro. Druhá část, tam už právě to jakoby jde hodně do těch konspiračních teorií a ne každý to asi ocení, ale nicméně i tak to považuji za zajímavý si to přečíst. Jsou tam kapitoly typu Ilumináti, Černá šlechta, Výbor 300, Kulatý stůl, Římský klub, Bilderberg, Trilaterární komise, Rothschildové, dějiny Rothschildů, historie Rockefellerů a tak dále, takže tam už je to jako kontroverznější, nicméně stále velice zajímavý. Třetí část se týká nový světový řád. Je to o tom, jestli se chystá nová celosvětová měna, jestli bude globální stát, jakožto globální stát ve smyslu, že nebudou existovat národní státy, ale všechno bude, jakoby, že ty národní státy se rozpustí a bude vlastně existovat už jenom globální svět s nějakýma pravidlama, které budou platit pro všechny,
Dále se tato kapitola dotýká eugeniky, globálního oteplování, manipulace s počasím a tak dále. To už jsou opět v celku některé ty kapitoly konspirační teorie. A čtvrtá část se zabývá geneticky modifikovanými organismy a opět občanskou neposlušností, komplementárními měnami, a je tam shrnutí, jsou tam zdroje, a určitě je to prostě něco, co vám svým způsobem může otevřít oči. Není to o tom, aby se vám kompletně změnilo paradigma, ale prostě mě fascinuje ta povrchnost spousty lidí, kteří vycházejí jenom z mainstreamových médií a neuvědomujou si, že prostě, že to všechno může být úplně jinak a že vždycky platilo to, že prostě každý chrání svůj vlastní zájem, tudíž i každá země chrání svůj vlastní zájem, a ta země, která má nejsilnější armádu, tak si může dovolit ten zájem chránit úplně co nejvíc na úkor druhých zemí. A o tom je i tahle ta knížka, že prostě tady se děje, že je možný, že je tady určitý pyramidový uspořádání věcí, kdo komu vládne, kdo o čem rozhoduje, a že ta demokracie, o který tady ten Západ furt ještě stále mluví a jako se jí snaží vnutit všem ostatním, tak jestli to skutečně je ta demokracie taková, jak si všichni představujeme, tedy vláda lidu, anebo jestli je to ve skutečnosti vláda korporací, vláda bank a vláda elit, který samozřejmě chrání pouze a jen vlastní zájmy, a jakožto ty populace těch národů, moc jim na nich nezáleží. A to je právě to, že když se podíváte na historii, tak vždycky, ať už to byl starý Egypt nebo jakýkoliv řád, tak tam to pyramidové uspořádání společnosti bylo. Jo, že prostě vždycky byla ta elita, a že jo, šlo to jakoby, jak se ta pyramida, všichni víme, jak vypadá pyramida, tak vlastně od toho vrcholku se to rozšiřuje a pouze ta špička vládne, a tam ty, jak jdete níž a níž a níž, tak prostě ta moc těch mas je čím dál tím menší. A teď je otázka, jestli jako tohle to zmizelo, protože ta určitá skupina lidí nám prostě tvrdí, že už to tak není, že máme skutečně všude jako demokracii, nebo v tom té západní části světa plus nějaký ty zemi fázy a tak, a že už prostě jsme na konci dějin a že jsme vlastně dosáhli toho ideálního stavu. No a pak je tu ta druhá skupina lidí, a ta právě tvrdí, že ne, že se to jenom zamaskovalo právě za ty korporace, banky a za ty elity, které jsou vlastně provázané s tím státem. Jo? O tom jsou ještě tyhle ty knížky, že vlastně on, autor, vysvětluje, že samozřejmě ty banky a korporace mají přímý vliv na vládnoucí elity v té dané zemi a rovněž ovlivňujou vládnoucí elity právě v těch zemích jiných. Jo, o tom je ta expanze vlastně toho Západu, že oni ovlivňujou pomocí různých prostředků. Samozřejmě válka je až poslední prostředek, ale i ten byl podle této knížky použit. Ať už se podíváme na Libii, podíváme se na Irák, hrozí tady válka s Iránem, tak co zatím je, jo, co zatím ve skutečnosti je. A právě jestli vás zajímá alternativní pohled na realitu, jako co se ve skutečnosti děje, tak tyhle ty dvě knížky určitě můžu doporučit k nahlídnutí. A není to o tom, že bych vám tady chtěl utvářet názor, je to právě o tom otevření očí a uvědomění si, že prostě ty média jako takový mají sílu nám formovat názory. Oni by měli pouze informovat a vy byste si měli ten názor udělat vlastně na základě nějakých faktů, ale tady to funguje tak, že vlastně ty média přímo utváří veřejné mínění, a to si nemyslím, že je prostě dobře. Jo, a proto je právě důležitý věnovat se
i těm zdrojům z jiných informací, třeba vy tyhle ty knížky dvě, že prostě oni vás můžou nějakým způsobem jakoby nasměrovat, že všechno je vlastně jinak a že třeba co se týče, teďko tady proběhly ty demonstrace v Praze na Letenský pláni, údajně tam bylo stejný počet lidí jako v roce 89, když byla takzvaná sametová revoluce, a dle mých zjištění to tak nebylo, bylo to 200 až 300 tisíc lidí, a já si myslím, kdyby tyhle ty lidi, kteří tam demonstrujou, kdyby si přečetli tyhle ty knížky, takže by opravdu, že by jim to prospělo ve smyslu, že by viděli do těch věcí hloubš a možná, že by ten den ani třeba demonstrovat nešli, ale to je samozřejmě spekulace. Ale věnovat ten čas, prostě celý třeba ten večer, co tam byli, kdyby prostě věnovali týhletý knížce nebo těmhletěm dvou knížkám, tak si myslím, že by se dozvěděli víc, než třeba za 10 let sledování tady zdejších médií a těchhle z těch skupin, který nám tady prezentují nějak tu realitu, jakože my jsme, nebo že my máme mít určitý hodnoty a že my máme právo poučovat některý jiný země o tom, jak mají žít a tak dále a tak dále. Takže děkuju za pozornost, odkaz na knihu budete mít dole pod videem, podívejte se na to a hlavně napište mi do komentáře, jestli vy jste viděli nějaký dokument nebo jste četli knížku, která vám změnila paradigma, která vám změnila hodně jakoby náhle, že to byl takový opravdu jakoby přelom, že se vám to zdálo až neuvěřitelný, jako že jestli to fakt, že to je všechno jinak, nebo že prostě, že vás to ovlivnilo, že, nebo že vás to nadchlo, nebo že vám to dalo nové myšlenky, nebo že to byla taková jako ideologie, která se vám, že vás oslovila, byť to třeba není úplně reálný, prostě cokoliv, budu rád, když mi napíšete do komentářů, určitě nebuďte ticho a budu se těšit zase u dalších videí. Mějte se pěkně zatím, ahoj.